Už dlouhou dobu se v Příbrami mluví o vzniku nové železniční zastávky. Kromě této stanice hlavního nádraží v Příbrami má vzniknout zastávka Příbram sídliště. Tak právě zde pod hasičským záchranným sborem a naproti areálu nového rybníka vznikne nová zastávka. Prava železniční dopravní cesty zřídí novou zastávku, bude to zastávka Příbram sídliště a měla by umožnit cestujícím z největšího sídliště v Příbrami cestovat pohodlněji železnici. Tato zastávka by měla být zřízena v příštím roce. Jako první s nápadem vzniku nové zastávky přišel spolek Rakovnicko-Protivínské dráhy. Umístění železniční zastávky navrhoval spolek z hlediska vhodné dostupnosti sídelních oblastí a přilehlé rekreační oblasti k objektu hasičského záchranného sboru v Příbrami. K výstavbě nástupiště a přístupových cest tak může být využit nevzhledný prostor pod odpěrnou zdí výše uvedených objektů. V blízkosti navrhované zastávky je též prostor pro případnou výstavbu parkoviště osobních automobilů, včetně návaznosti na městskou hromadnou dopravu a dálkovou autobusovou dopravu na přilehlé zastávce. Využití této železniční zastávky bude určeno především regionální vlakové dopravě. Cestujícím směřující z této části města za účelem dojíždění do zaměstnání, škol či rekreací se uvádí v koncepci, kterou předložil spolek Rakovnicko-Protivínské dráhy již v roce 2013. A co na to říká jeden ze zastupitelů? Nevím, osobně si myslím, že město velikosti Příbrami, jako mít tady dvě zastávky, nevím, moc k tomu nakloněný nejsem, ale samozřejmě, jestli to bude využívaný, tak bude to jenom prospěch občanů, tak když se to podaří, tak jo, je to tak 50-50 ode mě. Tak jak jste slyšeli, pokud nezůstane jenom u slibu, vznikne nová zastávka, kterou budete moct využívat na konci příštího roku. Pro zprávy Příbram Veronika Bonková.